Takže lidi, dneska budeme hrát fotbal, jo? Samozřejmě tam s Pepperonem. Tady se nechce ukázat. A je za 100 odběratel. Jak jsem vám to říkal. Takže dneska to bude 1v1. A kdo vyhraje, tak dostane třeba, nevím, 50 korun. Není to ještě šílené fyzi, videa. A kdo prohraje, bude se muset vyválet v této mokrý trávě. Samozřejmě tady máte důkaz. Teda mokrý, to musím nejde vidět. Ale je to mokrý prostě. Proč ho vidíte, že je hnusně, jo? Takže, jdeme na to. Petr má míč. Petr má míč, jo? A pojď, Petr. Já lidi jsem špatný ve fotbale, tenhle ten... Petr mi dá možná gól, ale mám gól první v sobě. Já mám míč, jo? Lidi, já vím, jsem špatný ve fotbale, ale krokodil do penisí, ten to dá. Tak jdeme, a kurka, ta posilní. Mám? Jo. Ještě vidíte lidi, jsem špatný, jo. Já si nic dělat. To tam. První gól, lidi. Ne, mám míč. Samozřejmě si vyjede. Tak, můžeme. To ty tak Dva. Lidi, je to 2-2. Samozřejmě Petr už se tady odhalil, ale i tak bych chtěl těch 100 odběratelů, takže prosím, no YouTube, a tenhle ten šulinek gól. Nenatlačuj mě. Bohužel, nevyhrál jsem to. Pro další pár fotbalů můžete dát like a odběr. A prosím, ty 100 odběratelů bych ocenil. Protože pro začátečního youtubera by to bylo vhodné. Válec v trávě. Tak. A já se ještě musím vyválet v trávě. Takže Pepperoni mě tady natočí. Moc rád. Moc rád, no já moc rád nejsem. Ale. Tak, ale bez trika. No, jdeme. Až na druhou stranu zahrady, Kubíku. Cože? Tak jdeme na to. Jsem celý už mokrý hned takhle ze začátku. Ale... Abych mu to nedal jen tak se tam trošku kopnu. Nemůžu. Dělej, jdeš moc pomalu. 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 Moc pomalu.
Má to hotový. Jak něco. Ale lidi, Ukážu to. no, lidi, vypadá to hodně bombasticky plus fantasticky. Tak čau. Komu se točí hlava.